Dobrý den, moc vás vítám u dalšího webináře společnosti Progressus. Tentokrát se zaměříme na téma dřevostaveb. Diskutovat o tom, co vlastně dřevostavba dnes reprezentuje, budeme s Jiřím Buchalem, který vede RD Rýmařov a zaměřuje se na obnovitelné zdroje. Dále se znovu už potkáme s Martinem Skalickým, který má mnoholeté zkušenosti s realizací prodeje i akvizice rozsáhlých souborů komerčních i rezidenčních nemovitostí. V současnosti vede poradenský tým Progressus Invest Hold, No a na právní aspekty dřevostaveb se podíváme s Radkem Mockem, což je advokát s více než 20 lety zkušeností v oblasti stavebnictví, architektury a nemovitostí. Teď pojďme na prvního hosta, kterým je, jak už jsem říkala, Jiří Buchal. Jenom pár, pár, slov ještě k vám. Jiří Buchal je zkušeným manažerem se zaměřením na krizový management výrobních podniků. Jak už jsem říkala, v současné době vede výrobní závod RD Rýmařov, který patří právě do skupiny Progressus Invest Holding. Zároveň řídí nově vznikající energetickou divizi RD Energy, zaměřující se na obnovitelné zdroje, je místopředsedou představenstva Marína Lipno. Družstvo v minulosti působil jako finanční ředitel ve skupině RSG a na různých manažerských pozicích v bankách HSBC a Citibank. Než se ujal expanze jedničky na trhu dřevostaveb RD Rýmařov, řídil jako krizový manažer sklárny Crystalite Bohemia ve světlé nad Sázavou a v květne. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Když bych tady teď před vámi seděla a v životě neslyšela slovo dřevostavba, což samozřejmě není pravda, ale pojďme si zkrátka nasimulovat situaci, že to někdo slyší úplně poprvé. Co je dřevostavba? Jaké jsou ty základní charakteristiky? Tak pod dřevostavbou si dneska možná někdo představí roubenku někde na, na horách, ale dřevostavba je úplně normální technologie stavby, stavby rodinných domů, stavby bytových domů, stavby kancelářích, větších komplexů, je to prostě technologie, kterou vlastně RDR v rozvíjí a v které jsme jednička na trhu. Mm -hmm. Takže spíš než možná ta zažitá představa, kterou mám teda trochu taky, to znamená nějaký dřevěný dům někde v přírodě, je to technologie, je to postup, jsou to, je to soubor mechanismů, řekněme, jak je, stavět. Je to technologie, je to vlastně konstrukční materiál. Hlavním konstrukčním materiálem je, je dřevo. A ostatní materiály, které ze křeva vycházejí. Uh -huh. Přesto dnešní domy, dřevostavby, vlastně ani nemusíte poznat, že jsou to dřevostavby, protože vypadají normálně jako běžný rodinný domek. Uh -huh. Takže jaké jsou zásady dřevostavby jako takové? Toho postupu té stavby? Tak my, RD Rýmařov, děláme, stavíme domy takzvanou prefabrikací, to znamená, že u nás ve výrobním závodě vzniká většina toho domu. Funguje to tak, že vyrobíme rám, ten rám naplníme izolací, pokryjeme ho všemi vrstvami, které, které jsou potřeba k tomu, aby jsme splňovali pevnost, statiku a energetický štítek. A ve chvíli, kdy to je hotové, naložíme na kamion, vezeme na stavbu a tam těch kamionů přijede zhruba šest, každý přijede ve správnou chvíli, aby, aby se právě vyložil, namontoval se to co, to, co přiveze a aby jsme vám za zhruba tři týdny byli takhle schopní předat klíčky od vašeho nového domu. Uh -huh. Jaká je historie tohoto typu staveb u nás? Historie u nás, tu historii psal R.D. Rýmařov my jsme vznikli někdy zhruba před 53 lety. Tehdy jsme jako firma, nebo mý předchůdci ve firmě RD Rýmařov měli licenci na stavbu domu Okál. Určitě známe, kdy naši rodiče, prarodiče bydleli v Okálech. Takže to byla taková první, první cesta dřevostaveb v Čechách. Myslím tím těch prefabrikovaných, nemyslím těch růbenek na, na těch horách. Uhum. A když srovnáme tu dřevostavbu, řekněme, před těmi pěti dekádami a dnes, tak jaké jsou největší rozdíly? Tak rozhodně je to v materiálech a v technologie postupu. Tehdy se to vyrábělo víceméně z čeho se dalo. Dneska opravdu jsou to kvalitní, perfektní materiály na bázi dřeva, sádry, izolace minerální, to znamená jakoby kamenné, v, v, kamenné vaty, ne žádné skelné vaty, prostě kvalitní, udržitelné a zdravé materiály. Proč byste mi doporučil, což předpokládám, že byste mi doporučil z vaší pozice bydlet ve dřevostavbě nebo po případě si pořídit dřevostavbu jako takovou? Doporučil bych vám to zaprvé kvůli rychlosti výstavby, za druhý kvůli udržitelnosti, protože celá ta stavba je postavená z udržitelného materiálu. Jen, že my stavíme převážně z toho dřeva, tak my dneska i dokončujeme fototajickou elektrárnu a my budeme většinu elektrické energie si sami vyrábět ze sluníčka. Takže ty naše stavby budou i jako z udržitelných materiálů, to znamená ze dřeva, ze sluníčka. No a to, co by vás možná hlavně mělo zajímat, je energetická úspornost kdy v tom našem domku vlastně topíte svíčkou v uvozovkách, jo? tam ty, ty energie e, opravdu jako šepříte a je potřeba říci, že v ceně toho našeho domu vlastně v základu už, už dostanete fotovoltaickou elektrárnu, dostanete teplné čerpadlo, takže si vlastně ze sluníčka vyrábíte e, energii na to, abyste si zatopila v je to tedy v současnosti, připomínáme kontext, že teď třeba ve Velkém Stávku i studenti, za klima, za udržitelnost. Je to nejekologičtějších způsob, jak dnes bydlet, pokud chceme bydlet ve svém. Tak nejekologičtější způsob, jak spaní bydlet, no. je prostě nebydlet, že? ale <laughs> určitě patří to rozhodně mezi ty ekologické způsoby. Samozřejmě ten proces má ještě spoustu rezerv, kde, kde se dá ta uhlíková stopa snižovat. My na to opravdu dbáme. Zrovna včera k nám přijeli dva kamiony dva kamiony svítidel výrazně úsporných, takže předěláváme v celé výrobě úsporná svítidla, kde naše, naše spokřeba, spokřeba, jako energie v rámci svícení třeba klesne zhruba na nějakých 15%. Jo. Takže my neustále vyvíjíme, nahradili jsme dýzlové ještěrky a ty, ty různý nakladače elektrickými nebo plynovými. A neustále se snažíme tu naší uhlíkovou stopu snižovat. Vysazujeme za každý dům stromy, takže snažíme se opravdu jakoby být v celém tom řetězci maximálně uhlíkově neutrální. A kde jsou ta úskalí, kde by se to dalo ještě zlepšit přece jenom? Tak je to v celém tom procesu. Je to od, od sázení toho lesa, že, používání ty techniky k tomu údržbě, pak toho kácení, kdy dneska jsou k tomu používány nějaké dýzlový harvestory a, a spoustu takových to znamená, V celém tom procesu se dá, dle mého, ještě jakoby snižovat ta, ta uhlíková náročnost postavíte i úplně, řekněme, maličkou boudu, i velkou vilu dřevěnou třeba. Máte, jak, jaká je ta škála té velikosti těch, těch dřevostave? Tak my máme, řekněme, jakoby při nějaké hlavní řady té produkce, eh, tou boudou, jak vy nazýváte, tak ne, kůlny my nestavíme, Nic. nicméně eh, stavíme modulární domky, to znamená, ten nejmenší modul je jedno modul, má to zhruba 18,5 metrů čtverečních, my jsme to nabídli i Naším krizovým složkám v rámci té uprchlické krize, kdy jsme vyrobili několik jakoby, takovýchto modulů, v kterých mohla prostě rodina bydlet, měla v tom koupelnu, kuchyni, postele, má tam vlastně všechno. Takže to jsou, to jsou modulární stavby, z těch my umíme poskládat třeba až z pěti modulů krásný bungalov. Pak jsou to naše na náš na, naš core business, to znamená, jsou to ty rodinné domky které znáte, Rýmařov, kdo to nezná, dneska my jsme postavili přes 25 tisíc, teď už je to něco kolem 26 tisíc domů vlastně za tu historii té fabriky. A pak je to ten, ta třetí lajna a to jsou individuální stavby, jsou to domy na zakázku, na přání, čistě dle vašeho architektonického přání. Třeba v současné době stavíme dva domy, jeden za 28 a druhý za 30 milionů korun. Opravdu velké, honosné, nádherné vily, kompletně ze dřeva. Uh -huh. A průměrná cena tedy toho domku, asi v té druhé řadě se předpokládám, staví nejvíc. Tak jaká je cena toho domku? Náš na, korbiznis, jak jsem říkal, jsou ty, jsou ty rodinné domky. Ta nejčastější cena je někde co mezi 4-5 miliony u, u hezky vybaveného domku. Někdo, kdo má trošku větší rozpočet, tak je schopen se dostat na 6 až 6,5. Takže řekněme, nejběžnější cena toho domku je něco začíná na 3 milionů 800 a Pokračuje k těm 6,5 milionům. Jak se do těchto cenových parametrů promítla současná inflace, zdražování materiálu a tak dále? A ještě je, bude promítat pravděpodobně? Je, je to tak, my samozřejmě se potýkáme s třemi s s problémy. Jedním je tady, jak jste zmínila, inflace, nárůst cen materiálu, pak je to nějaká energie, pak to byla taky nějaká nedostupnost materiálu. Takže Díky tomu, že jsme velký výrobce, vlastně největší výrobce domů v České republice a střední Evropě, tak my máme dlouhodobě nasmlouvané ceny i množství materiálů s největšími výrobci. My opravdu děláme vždycky většinou s těma lídrama trhu, s těmi firmami, které prostě jsou nejsilnější a můžou si dovolit nám dodržovat dlouhodobé kontrakty. Takže co se týče nedostupnosti materiálu, bylo to letos náročné, přesto jsme materiál neustále měli. Co se týče nárůsty cen materiálu, samozřejmě nám ty, ti dodavatelé nemohli už podržet ty ceny, tak jak jsme měli nasmovány, ale jsem přesvědčen, že nám zdražili o minimum, přesto jsme měli nárůsty materiálu v nákladech zhruba o 30 až 35 a samozřejmě museli jsme se s tím letos vyrovnat. Takže jsme velkou část absorbovali a menší část v podobě 6 až 9 jsme přenesli v podobě zvýšení cen zákazníkům. Hmm. Dá se očekávat ještě další nárůst třeba v dalším roce? My v našich kalkulacích na příští rok počítáme zhruba s nárůstem 10% v materiálech. Bude to dáno hlavně tím, že mnoha výrobcům končí fixace energií a budou muset zdražovat hlavně na polit těch energií. Ono se v novinách hodně píše, že materiály zlevňují, domy budou zlevňovat. To není pravda. Budou zlevňovat možná byty, protože tam developři mají vysoké marže, ale výrobci rodinných domů mají velice nízké marže, tím pádem nejsou, tam prostě není prostor pro zlevňování a naopak materiály jako izolace, okna jsou energeticky velice náročné, tím pádem budou, budou stále jako zdražovat. Takže my počítáme, máme započítáno zhruba 10% nárůst materiál, cen materiálu v příští Ruce. Uh -huh. Jaký je tedy teď nebo v poslední době i vzhledem k tomu kontextu, který jsme právě pojmenovali zájem Čechů o dřevostavby? Uh, ono uh, je to potřeba rozdělit. Uh, samozřejmě s výšší inflací byla nucena uh, Česká národní banka zvyšovat úrokovou sazbu, aby schladila ten trh. Bohužel, ten stát měl také začít trošku mírnit svoji expanzivní fiskální politiku, což se mu úplně nepodařilo. Nicméně, to snižování těch úrokových sazeb vede v opravdu k výraznému poklesu zájmu o bydlení všeobecně v Čechách, to znamená byty, rodinné domky. My přesto jsme schopni prodávat. Prodáváme relativně, relativně, slušně. Máme na příští rok většinu kapacity vyprodánů. Jsme schopni tam ještě v každém měsíci třeba nějakých 3-5 domků přidat. Nicméně my máme prodáno tolik, kolik potřebujeme vyrobit. Máme, dneska už prodáváme i domy na rok 2024, to znamená, ano, po, do, došlo k poklesu poptávky po někde zhruba na polovinu, my přesto jsme schopni prodávat víceméně stejná množství jako loňský rok. Když si teď u vás objednám domek, kolik mě to pravděpodobně bude stát? Můžete mi tu cenu garantovat i v rámci té současné inflace a všeho toho, co jsme popsali, a za jak dlouho ho budu mít? Je to takový soubor základních otázek, které předpokládám se lidé nejvíc kladou. Když si dneska objednáte dům a budeme spolu pracovat na návrhu, na projektu, bude to nějaký typy zóny domek se změnami, případně individuální se prodlouží třeba o dva měsíce, tak řekněme, že budeme spolu měsíc vybírat dům, pak bude zhruba měsíc trvat projekt, pak je to na vás, jak budete úspěšná ve vyřizování stavebního povolení, řekněme jeden až dva měsíce. To máme zhruba nějaké 4 měsíce, dostanete stavební povolení. My plánujeme do výroby a za tři a půl měsíce dostáváte klíče od hotového domu. To znamená, v ideálním případě je to nějakých těch sedm až devět měsíců. A ano, po tuto dobu my vám rozhodně garantujeme cenu, cenu vašeho domu v tom příštím roce. Jaký máte rekord stavby nebo celého toho procesu? Víte o tom? Myslíte Víte, v rychlosti, v rychlosti ano. Uh... Ten rekord je samozřejmě toho našeho typizovaného domku a není toho rekordu, ale je opravdu ve chvíli, kdy ty naši pracovníci uh, opravdu jakoby zamakají a mají to třeba daleko, tak opravdu pracují třeba i přes ty víkendy, což by úplně neměli, ale prostě to nějakým způsobem udělají, tak je to nějakých 8-9 dní. Dní? Dní, přesně mm -hmm. tak. To už je rychlost. <laughs> Uh, vy jste říkal, když jsme typizovali ty domky, které stavíte, ty tři kategorie, tak ta poslední, to znamená některé um, z těch zácnějších, řekněme, větších staveb. Um, znamená to, že lidé, řekněme, jste jako privilegovanější, bohatší vrsty dnes už mají zájem o dřevostavby, který třeba dřív neměli a ten svůj majetek, ten svůj kapitál spíše vkládali do jiných typů domů? Vnímáte jako zájem z téhle skupiny lidí? Větší než dřív třeba? Je to tak. Ono je to dáno dvěmi věcmi. Rýmařov dřív úplně nedělal takové individuální luxusní stavby, nicméně nyní je dělá, dělá je velice úspěšně. Máme už desítky takových realizací, v těch domech se bydlí dobře. A já si myslím, že to není úplně o tom, že by někdo vnímal, chci, nechci vložit peníze do dřevostavby, ale je to o tom, já chci bydlet relativně brzo, chci to mít v, v nějaké kvalitě, což RD Rýmařov je známo jako firma, která staví kvalitní domy a, a chci, chci, chci přesný termín. A to dneska jakoby takhle velké stavby v podobě zděných staveb nejsou schopny poskytnout většinou. Ty, tyto, tyto, stavby se rozestavily, pak byl nedostatek materiálu, pak se licitovalo znova o ceně. V tom je výhoda té křivostavby, že my vlastně ke každé té stavbě děláme nejen projekt pro stavební povolení, ale my si i pro nás děláme výrobní dokumentaci, eh, jako řekněme, na, aby jsme mohli naprogramovat naše mašiny, eh, aby to správně nařezali. Takže my máme i prováděcí projekt a my v každou chvíli víme, v jaké jsme fázi a i na té stavbě, co se tam děje. A každou tu hodinu máme přesně nanormovanou, naplánovanou a díky tomu to máme pod kontrolou a jsme schopni dodržet ty termíny kvalitu a cenu. Mm -hmm. Vypadá každý z takových domů úplně jinak? Je tam jako velká individualita těch, těch, investorů, těch, kdo si to kupují? Ano, opravdu. Jsou to, mohou to být domy s plochou, s křechou, jsou to domy zasedlou, s křechou, dvou, třech, čtyřech patrech. Opravdu to jsou individuální krásné domy. A udělali byste něco, co se vám třeba vůbec nelíbí, nebo co je zkrátka proti vaší estetice? To je relativní. My plníme úkoly nebo přání zákazníka, my neposuzujeme, jestli je něco krásné nebo není. My prostě postavíme, co si zákazník přeje a postavíme mu to v pokřebné kvalitě a v dohodnutém čase. A poslední věc, pro koho je dřevostavba přece jenom vhodnější a kdo by si ji podle vás pořizovat neměl, protože by v tom třeba nebyl šťastný v takovém typu bydlení. Tak tohle je záludná poslední otázka. Já musím říct, že neumím odpovědět na to, kdo by si dřevostavbu postavit neměl. No, nic mi teď nenapadá. Nicméně proč byste si měla koupit u nás dřevostavbu, eh, je to proto, protože od nás opravdu dostanete komplexní službu, kdy v ceně toho domu v základu máte fotoltaickou elektrárnu, tepelné čerpadlo. Ten dům dostanete hotový, včetně koupelen, které si prostě předtím vyberete u našeho partnera, například firma Siko, kde si prostě vyberete, oni vám udělají 3D model, my vám přesně takovouhle koupelnu vyrobíme a vy za tři měsíce tři týdny vlastně od začátku stavby bydlíte? Já jsem spíš uh, to mířila tím směrem, ten dotaz, že teď jsme popsali všechny výhody, logicky samozřejmě sedíte přede mnou vy, takže asi nebudete popisovat nevýhody toho bydlení. Přece jenom, jestli se vám třeba někdy stává, že vám po, po pár letech někdo řekne, zjistil jsem, že tohle není pro mě, chci, chci bydlet jinak. Uh, řeknu vám k tomu dva příběhy. Ten jeden příběh je, je o tom, že tohle mi zatím nikdo neřekl. Naopak, když jsme měli v září výstavu For Arch, která byla pro nás velice úspěšná, tak mě překvapilo, jak velké množství lidí, hlavně lidí starších než já, k nám chodilo na stánek a říkalo: Ježiši, my máme od vás 35 dům a v tom domě se strašně krásně žije. A pak teda možná narážíme na tu druhou skupinu, skupinu lidí, kteří říkají cihla je cihla a prostě přesto nejde vlak, tak tato skupina jsem byl přesně já, když jsem si před 18 lety postavil cihlový dům ze slovy jasně cihla je cihla, montovaný určitě ne. A dneska tento dům po 17 letech částečně ubourávám a nahrazuji ho krásnou velkou převostavbou. Tak třeba se o nějakých úskalích dozvíme od dalších hostů. Každopádně vám děkuji za to, že jste přišel. Jiří Buchal. Díky. Taky můžu. děkuji. Naschledanou. Dalším hostem je Martin Skarecký, který má mnoholeté zkušenosti s realizací prodeje i akvizice rozsáhlých souborů komerčních i rezidenčních nemovitostí. Jak už jsem říkala, teď vede poradenský tým Progressus Invest Holding, také učí na Vysoké škole ekonomické v Praze a Českém vysokém učení technickém v Praze. Na Českém realitním trhu působí už od roku 1993. V minulosti se věnoval řízení provozu nemovitostí pro ING Real Estate Investment Asset Management v Polsku. A rovněž taky stál u rozvoje nemovitostního fondu Rejko České spořitelny, kde byl na pozici předsedy představenstva a CEO. Já vás zdravím, Martine. Dobrý den. No, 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 no. Ještě než se dostaneme k hlavnímu tématu tohoto webináře, mm -hmm. tedy ke dřevostavbám, v poslední době jsou v souvislosti s vlastně jakýmkoliv developmentem zmiňovány tři písmena. Tak mě zajímá, co to znamená proč je to pro nás důležité. Ah. Chceme si říct, co se za těma písmenama skrývá. Dneska si je obalen různými zkratkami, ale já bych začal tím, že se jedná vlastně obrovskou zodpovědnost. A teď se podíváme na to I, S a G. A I, teda z angličtiny environment, životní prostředí, takže zodpovědnost vůči životnímu prostředí. S, social, tedy společnost, zodpovědnost vůči společnosti. A to G, slova governance, a to je zodpovědnost k udržitelnému řízení projektů, udržitelnému řízení provozu. Dohromady si to můžeme představit, že se jedná o balík řekněme, opatření a balík nějakého myšlenkového nastavení, které by teda měl vést celou společnost k udržitelnosti. Uh -huh. A proč je to důležité v tématu dřevostaveb? Ono se to nabízí, ano. Uh, velmi, se to, velmi se to nabízí. On o tom už hovořil uh, Jiří Buchal. Uh, jde o to, že uh, dřevo jako takové uh, má několik fází svého života v tom pojetí, že v té fázi uh, významné pro uh, tu developerskou stavební činnost uh, samozřejmě ho máme jako stavební materiál. A na začátku je to les, je to strom v lese. Eh, po dobu růstu eh, dřeva, dřevní hmoty, růstu stromu, eh, stromy pohlcují kysličník eh, uhličitý a dýchají. Eh, všichni víme, ano, zelené plochy, lesy, stromy eh, jsou plíse, jsou plíce planety. Ten strom roste těžní nebo mítní doba, doba, kdy se, kdy se dřevo těží někde 80 až 100 let věku. V tu chvíli ty stromy už přestávají to CO2 konzumovat a naopak ho vypouští do přírody. Takže my, když obnovitelným způsobem odebereme dřevo z lesa, vysadíme nové, Odebereme stromy, zase vysadíme nové stromy a zpracujeme tu dřevní hmotu do materiálu, do nějakého řeziva nebo do jakýchkoliv jiných stavebních materiálů na bázi dřeva a použijeme ho pro výstavbu. Tak o tomto způsobu využití dřeva jako stavebního materiálu můžeme říkat, že je. CO2 neutrální, že neprodukuje žádné, žádné, žádné CO2 do ovzduší. Takže to je, myslím, ilustrativně jednoduše uchopitelný obrázek toho, jak ta udržitelnost by měla, měla fungovat. Co teď toto celé téma, i téma dřeva, znamená pro vás a pro vaše developerské projekty? To dřevo je klíčovým materiálem. Dřevo trošku z takového osobního pohledu, ve skupině do máme rádi. Je to materiál, který, popsal jsem ty vlastnosti, a je to materiál, který v projektech společnosti Progressus, v developerských projektech, bude hlavním klíčovým stavebním materiálem. Češi jsou v mnohem konzervativní. Myslíte si, že už se dřevostaveb definitivně přestali bát, nebo že o to bude velký zájem? Já bych neřekl, že se definitivně všichni přestali bát, ale myslím si, že to vnímání se významným způsobem posouvá. Je to i otázka nějakého vztahu ke způsobu života a vývoje vůbec společnosti a vnímání právě té potřeby udržitelnosti. A je velmi zajímavé, že ten pozitivní pohled na dřevo jako stavební materiál, je nejen mezi mladými, kde se to dá, se to nabízí, dá se to očekávat, ale i mezi, mezi teda vyššími věkovými ročníky. Takže víte, já jsem, já jsem příznivcem, řekněme, otevřené, vyvážené společnosti, takže nemyslím si, že je potřeba, aby všichni najednou začali říkat ty dřevostavby nebo stavby konstruované na bázi dřevěného materiálu, že je to to jediné a to nejsprávnější. Já si myslím, že je potřeba v té společnosti mít vyváženou, uh, vyváženou situaci a samozřejmě uh, těch příznivců podle mého narůstá. Uh -huh. Vy pracujete v reáli tím odvětví dlouhé roky, říkala jsem to v tom vašem krátkém životopise na začátku. Uh, jaká je teď situace na trhu s bydlením? Ta situace není jednoduchá, to všichni, všichni vnímáme. Ta situace má nějaký svůj historický vývoj, má nějaké své historické důvody. A ty jsou zjevné mezi těmi významnými, a teď se zaměřím zejména na Prahu, kde ta situace je opravdu nejpalčivější, je otázka délky stavebního řízení. Tam, kde se ve světě pohybujeme, oni se pohybují, v Evropě se pohybují developeři v rámci roku až roku a půl na získání stavebního povolení. U nás v Praze, u složitějších projektů, ten proces stavebního řízení trvá 6, 7, 8, někdy, někdy i 10 let. A když si to všechno promítneme do současné situace, Vysoká inflace, eh, drahá, eh, eh, drahé peníze, když to tak řeknu, eh, půjčit si peníze nebo vzít si hypotéku je dneska, je, je dneska poměrně nákladné. Takže to všechno se propisuje, jak do cen eh, rezidenčních nemovitostí, eh, tak do jejich nedostatku. Takže to, to je nějaký dluh, který tady máme, je to dluh, který který ta, ta společnost naše si sebou, sebou eh, nese. A nezbývá, než se snažit a věřit, že ten proces se zkrátí a že dojde k zrychlení rytmu dodávky nových bytů, nových bytů na trh, nehledně na to, že současně nově prožíváme poměrně komplikovanou a pro mnohé nepřehlednou situaci. Mm -hmm. Jsou podle vás Češi připravení i na to, že zejména tady samozřejmě ti, kteří ještě to vlastní bydlení nemají, což jsou mladší ročníky, že ho prostě ani mít nebudou, protože je mnoho třeba západních evropských států, kde mám pocit, že to není až zas tak velké téma to nemít něco vlastního, ale u nás stále je to nějaký svatý grál té spokojenosti toho hmm. šťastného života. Uh, A to je pravda, že u nás je to takto hodně uh, intenzivně vnímáno. Vlastnické bydlení uh, je poměrně, poměrně významné téma pro mnoho lidí, uh, ale ono všechno má nějaké, nějaké historické souvislosti. Uh, takovým, řekněme, opačným uh, pólem pohledu na bydlení je zejména Německo, kde je významně vysoké procento uh, nájemního bydlení. Hmm. A v Berlíně je to někde kolem přes 90%. Hmm. Velmi, významné, velmi významné procento. Ale ono to, bylo dáno, ono to bylo dáno trošku historicky, kdy v rámci obnovy eh, německé ekonomiky, německé společnosti po druhé světové válce prostě jiná šance nebyla. Eh, takže docházelo k poměrně masivní výstavě, výstavě domů eh, na bázi nájemního bydlení, protože eh, nebylo, aby tak jednoduše řekl za co kupovat. Jo? Ta ekonomika se teprve rozbíhala, nebyla tam kupní síla. A nějakým způsobem se to, řekněme, stalo takovým standardem, společnost na to zvykla a považuje se to za něco normálního. Tím nechci říct, že vlastnické bydlení tam neexistuje, ale je výrazně, výrazně upozaděno oproti tomu nájemnímu. U nás tady máme o řadu let později zase jinou poměrně významnou historickou konsekvenci a to je po 90. roce se otevřel trh a najednou nám v naší zemi, nám Čechům, bylo umožněno vlastnit nemovitost, což v dobách minulých nešlo. V době totality nebylo možné koupit si byt, maximálně rodinný domek nebo chalupu, ale malý domek do určitého počtu místností. A najednou vlastně. Ta potřeba něco vlastnit a jakoby se vymezit oproti té předcházející době, ta se tady zakořenila a ta touha něco vlastnit je poměrně silná. Takže já, to, někdo to občas popisuje, tu situaci jako, že. My Češi tady pořád chceme něco vlastnit a podívejte se, jak v zahraničí, oni tam žijí v nájemním bydlení. Já bych to takhle nedával do konfrontace. Ono to má nějaké své historické důvody, nějaké své vazby a myslím si, že teď přichází, zažíváme dobu, kterou možná, až se na ní jednou budeme dívat zpětně, označíme za dobu, která zase přinesla nějaký jiný významný impuls, jak se dívat na, na vztah, k bytu, jestli ho vlastním, jestli ho mám pronajatý, anebo jestli jsem členem družstva, tedy jestli, jestli uh, se jedná o družstevní bydlení. Vy přesto v těch projektech, které chystáte na následující roky, budete vlastně stavit bydlení pro tisíce lidí, se troufám tvrdit. Myslíte, že o to tedy bude zájem i v té aktuální konstelaci a konstelaci um, příštích let? Určitě ano, jako bydlení je základní potřeba lidí a to, že teď tady uh, nějakým způsobem kulminuje uh, velmi komplikované a složité, složité období, uh, tak uh, to, to prostě není možné nebydlet. Jo? Uh, to, co tady bývávalo v minulých letech, kdy bydleli třeba i tři generace v jednom panelákovém bytě. Přece jenom jsme v 21. století a, a nějaká ta kultura bydlení a potřeba bydlet eh, jako je, je eh, v té společnosti jasně definovaná, jasně dána. Takže zájem určitě bude a eh, samozřejmě Klíčovou a nelehkou otázkou pro ty, kteří to bydlení potřebují, hledají, je, jak to financovat. Zdali přes hypotéku, které jsou dnes velmi obtížně dostupné, nebo respektive jsou drahé, nebo jestli nájemní bydlení. Ten trh s nájemním bydlením teď zažívá takovou poměrně dynamickou dobu, dynamické období, protože určitým způsobem roste poptávka. Samozřejmě trh je o poptávce a nabídce, takže je to, je to období, které si bude muset ještě trošku jako si sednout, aby byl zřetelnější trend vývoje toho nájemního bydlení. A je tady družstevní bydlení, kterému se společnosti Progresu chceme zejména věnovat. Protože to je cesta, cesta kdy, kdy ti družstevníci, členové bytových družstev, oni financují trochu jiným způsobem. Tam na toto bydlení si neberete hypotéku, ale vlastně dlužníkem vůči věřiteli, vůči bance je to družstvo a ti družstevníci, Vlastně svými měsíčními splátkami naplní tu svou povinnost vlastně se vyrovnat vůči ceně toho, to, toho, podílu v rámci, v rámci družstva. Takže je to, trochu, je to trochu jiný model. Věříme, že to je model, který zaujme spoustu lidí a není to nic nového. Družstevní bydlení tady známe z období První republiky, kdy vinohrady zejména vznikaly v řadě případů jako velké družstevní rozvojové, v tehdejší době dneska bychom řekli developerské projekty, ale byly, byly to družstva. Takže to je něco, co, co tady má ve společnosti určitou, jak tak řekl, genetickou stopu a myslím si, že, že to je něco, co bez sporu osloví spoustu, spoustu lidí. A tohle je hlavní věc, v čem budou ty stavby jiné? Co to, to je, ne v čem budou ty stavby jiné, ty ale bydlení. v čem bude ta cesta, cesta Jasný. k tomu bydlení, v čem bude jiná. A to samozřejmě v čem, budou, v čem budou ty stavby jiné po té materiální technické stránce. To je to, o čem tady hovořil Jiří Buchal, to je významné využívání dřeva a dalších materiálů na bázi dřeva právě pro konstrukci těch, těch bytových objektů, které, které plánujeme postavit. Kde budou tyto projekty? Budou po celé republice, říkám to, že to, ale opravdu nechceme se soustředit pouze na Prahu, i když pravda je, že v současné době máme připravené území o rozloze, které se blíží zhruba 1,5 milionu metrů čtverečních. A v současné době je to zejména rozsáhlý projekt zhruba na 12 hektarech na Praze 5, pak další projekt na Praze 9. Pracujeme s dalšími projekty těsně vlastně za, za, za hranicí Prahy. Takže to jsou, to jsou místa, o kterých věříme, že v velmi blízké budoucnosti budeme moct začít sdělovat už, řekněme, nějaké konkrétní postupné milníky. Je to tajné? Zatím se, nechci říct tajné, ale pracuje se velice intenzivně na, na projektové přípravě a vždycky je dobře ukazovat věci, které už máte nějakým způsobem přesně zarefinované, neukazovat zlušné zámky, ale ukazovat skutečně Platí staré dobré e, přísloví ukázaná, platí. Jo. Takže jít, jít tou cestou e, ve chvíli, kdy jsme si jisti e, e, nějakém, dosažení nějakého milníku, budeme samozřejmě komunikovat. Rozumím. Na jaké překážky nejčastěji v té snaze budovat udržitelné projekty pro lidi narážíte, ať už legislativní, tak jiné jiného druhu? E O legislativě to bychom si mohli povídat, a to je zejména legislativu stavebního povolení, to, to bychom si mohli povídat, to jsme si mohli povídat hodiny. Já si nemyslím si, že by Progresus narážel na jiné bez mě, když to řeknu na jiné uh, jiné trampoty než jakýkoliv jiný developer. To znamená? Já mám teď na mysli hlavně vlastně v rámci toho konceptu ECG, v rámci mm -hmm. toho udržitelného, skutečně uh, odpovědného přístupu. Na jaké překážky při stavbě takových uh, Je uh, tam uh, jedna, jedna překážka, ono jich je samozřejmě více, ale, yes. ale jedna poměrně významná a ta je o uh, stávající legislativě, která uh, zatím neumožní uh, stavět uh, domy, kombinované stavby e, s významným využitím dřeva jako stavebního materiálu e, neumožňuje více než čtyři nadzemní podlaží. A to je třeba věc, kterou e, se snažíme nějakým způsobem intenzivně e, komunikovat, jak už s odborníky, e, vlastně napříč profesemi. A je tu snaha vlastně e, tuto regulaci nějakým způsobem posunout, protože e, jak, Všechno to o penězích, jak se říká money comes vždycky, vždycky musíte vyvažovat vlastně to, co tvoříte s nějakou přiměřenou, vyváženou ekonomikou. A i jednoduše, jak like, si představí, když mám nějaké území a mohu tam postavit čtyřpodlažní bytový dům, anebo on je třeba šestipodlažní nebo osmipodlažní, tak ta ekonomika té výstavby je potom samozřejmě výrazně výhodnější a já potom jako developer zase můžu pracovat vlastně o tu, o tu výhodnější ekonomiku. Já se můžu podělit vlastně s tím uživatelem, s tím, komu ten byt nabízí, ať už formou prodeje, nájmu, nebo, nebo eh, družstevního podílu. Takže tohle je třeba jeden z poměrně významných prvků nějakého, nějakého úskalí. Ono to v tuto chvíli to nějakým dramatickým způsobem aktuálně připravované projekty nevrzdí, ale do budoucna Určitě chceme vstoupit do výstavby bytových domů o více než čtyřech podlažích. a, a Takže je toto téma aktuální pro nás vlastně v tuto chvíli. Poslední mm -hmm. věc. Vy byste bydlel ve dřevostavbě? Ježíš, já a rád. <laughs> a Když... <laughs> Proč nebydlíte? <laughs> no, protože bydlím v cihle z 30. let, takže je to je to starý rodinný domek byla nějakým způsobem v rodině, v rodině ukotvena, ale dřevo, dřevo, dřevo mám rád. A kdybych teďko řešil potřebu potřebu bydlení, tak v první řadě, protože jsem jako těle mi duši realitiák baví, za, za, eh, já to řeknu, ano, bavím se, mě to baví, ten, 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 to, ta realitní problematika, ale eh, eh, pohybuje se na tomhle poli jako profík a vím, že lokalita, lokalita, lokalita je klíč, takže řešil bych v první řadě lokalitu, kde chci mm. bydlet a eh, pak bych samozřejmě se rozlížel, jestli v té lokalitě mohu, mohu získat eh, právě to dřevo, které mám rád. Martin Skalický, moc vám děkuji, mějte se tak. Taky děkuji. A posledním hostem webináře je Radek Mocke, advokát s více než 20 lety zkušeností v oblasti stavebnictví, architektury a nemovitostí, taky národní expert Evropské komise pro právo životního prostředí, člen České společnosti pro stavební právo. Baví ho propojovat stavební právo i s dalšími obory, jako je urbanismus nebo design. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Tak ještě než se vrhneme na všechny možné právní aspekty, nejenom dřevostaveb, tak mě zajímá, jaký máte vy vztah máš osobní, emoční ke dřevostavbě? Jestli nějaký. Já mám velký vztah ke stavbám, proto dělám tu práci, kterou dělám. Určitě i ke dřevostavbám, protože je to krásný tradiční materiál. Mám rád dřevo, takže určitě ano. My jsme tu slyšeli spoustu, spoustu výhod mm -hmm. vydlení ve dřevostavbách, logicky. A vy jste tu teď trochu jako ten kat, který by měl říct, kde jsou ta úskalí nebo kde, na co se zkrátka lidé, kteří uvažují o koupi nebo celém tom procesu dřevostavby, na co se mají připravit, kde třeba i vy z vaší praxe narážíte na nějaké obtíže. Mm -hmm. Tak já musím říct, že z pohledu mé praxe dřevostavby nebývají až tak problematické. Myslím, ty dřevostaby, které jsou prefabrikované, o kterých jsme se tady bavili předtím. Protože to znamená ty domky na klíč, které Ty domky povedzen. na klíč, protože pokud je to zavedený dodavatel, má ten proces opravdu léta odzkoušený, vychytaný, vyladěný, tam je velmi malé riziko nějakých chyb a já si nespomínám, že bych řešil nějaké závažné reklamace. Ne, že by nebyly, nějaké jsou, ale nic fatálního. Nenarazil jsem na nějaký úplně fatální šlendrián. Na druhou stranu narazil jsem na velké problémy u atypických dřevostaveb, nějakých jako víceméně experimentálních, kde ty dřevostavby jsou vlastně prezentovány jako velmi přírodní bydlení, to znamená třeba trámová konstrukce, izolovaná slaměnými balíky. Dá se to udělat, dá se to udělat velmi efektivně, levně, bezvadně, ale musí se to umět. Uh -huh. A dá se to taky velmi pokazit. Problém je v tom, že pro takové stavby nejsou zavedení dodavatele. Takže znám příběhy rodin, které si takový dům postavili nebo nechali postavit, byly velmi spokojené a nepřišli o peníze. Znám příběh jiných rodin, které měly obrovské problémy. Problémy vlastně s pracností a předvídatelností té výstavby. No, protože na rozdíl od té prefabrikované, kde stavíte z nějakých panelů, které jsou domyšlené do detailu a ten proces je celý domyšlený do detailu, je to stavebnice, tak tady u těch opravdu velmi přírodních domů všechno děláte na místě, děláte na míru, je to naprostý originál. A pokud neděláte s profesionály, kteří už několik takových domů stavěli, tak je to vlastně velký experiment, je to hledání. A pokud navíc se vám stane to, že vám nějaký architekt navrhne takový dům a sám s tím nemá zkušenosti, tak vlastně ani nedokáže domyslet, jak ho navrhnout tak, aby nebyl příliš pracný. On vám navrhne něco, co je krásné, co možná bude funkční, když se to dobře udělá, ale dobře to udělat, to může být obrovský boj. Mm -hmm. Takže byste šel. Spíš do těch standardizovaných dřevostaveb. Uh, určitě, když bych měl stavět nový dům, už nechci, ale když bych měl, tak bych zvažoval takovou standardizovanou dřevostavbu anebo zděný dům. Uh -huh. Ale z pohledu právníka tedy mi vyplývá z toho, co říkáte, že to je méně problematické než třeba zděné výstavby. A zdá se, že ano. Samozřejmě, ta moje praxe jako není nějak statisticky významná. Nevím, jaké právní problémy jsou s tělostavbami po celé republice, ale za, těch desít, za ty desítky let už jsem to řešil hodně. A vlastně většinou řeším problémy se zděnými stavbami. Většinou je to o tom, že nějaký projekt, ten architekt vyprojektuje dům a ten investor potom hledá nějakou místní malou firmu. A když je to dobrá, zkušená místní malá firma, která ten zděný dům postaví, tak je všechno v pořádku. Jo, samozřejmě trvá to déle než, než ta prefabrikovaná dřevostavba, ale tak prostě vznikne normální dům, který slouží. Ale často ten investor narazí na nějakou skupinu řemeslníků, kteří vlastně nemají do zkušeností. A tady ty zděné domy jsou prostě náchylnější na, na ty lidské chyby a dějí se tam a kolikrát ty chyby jsou neuvěřitelné, školácké a pak se to musí řešit. Pokud se tomu nedokáže vlastně předejít dobrým výběrem firmy nebo aspoň kvalitní smlouvou, ale řeší se to ex post, z pozice reklamacevat, třeba i se soudními znalci a vymáhání nějaké náhrady škody, nebo slevy, slevy té ceny díla u soudu, tak to je dost komplikované. To patří k těm nejsložitějším právním sporům. Mm -hmm. I samotná příroda má samozřejmě své chyby, to je součást života. Proto mě zajímá, jak, důležité, jak důležitý je výběr toho dřeva jako takového, protože je to dominantní materiál. Mm -hmm. Jestli i tam může vlastně být nějaké riziko? Myslím si, že je to hodně složitá věc. Myslím si, že u těch prefabrikovaných materiálů nebude problém, protože tam ta firma opravdu ví, co dělá. Umí si ten materiál vybrat, pohlídat, připravit, nasušit, slepit, že to jsou nějaké lepané profily a tak dále. A tam ona ví, že ten materiál se víceméně nehne. Ale úplně jinak je to u těch přírodních staveb, ať už je to tradiční roubenka z masivních trámů, nebo když to jsou ty, ty slaměné, slaměné domy nebo domy zateplené slámou, tak tam hodně záleží na tom, vlastně, jaké kmeny získáte. Tam jde o kroutivost těch, těch stromů, vysychání a tak dále a tak dále. Takže vlastně potřebujete už na začátku mít odborníka, který vybere ty správné stromy, ideálně pokácí v tu správnou dobu v zimě. Dělá se i takzvané měsíční dřevo, jo? to už jsou prostě to je lety vyzkoušená praxe, kdy se kdy se kácí dřevo v situaci, kdy díky vlastně slapovým jevům měsíce má nejmenší vlhkost a díky tomu, je zima, takže někdy kolem Vánoc. Jo, to jsou vlastně postupy, které se dělaly už stovky let. No a pak se ten materiál nějak zpracovává a pořád to dřevo je vlastně živé, když je pokácené, takže potřebujete zkušeného odborníka, který pohlídá to sroubení, sesychání. No, ty robené stavby dokážou jako velmi silně sednout. A odborník tohle dokáže vlastně všechno předvídat a připravit tak, aby výsledek byl v pořádku. My mhm. Jsme tu od pana Buchala slyšeli, že ta cena je garantovaná. Pokud teď si objednám dřevostavbu, tak se mi ta cena nebude měnit třeba v průběhu dalšího půl roku. Přesto stává se někdy, že ten rozpočet přesáhne třeba i o desítky procent? u těch staveb na míru, těch přírodních a tradičních, jsem to zažil. U těch byly vlastně špatně vyprojektované, nebo možná dobře, ale byla špatně odhadnutá pracnost, tak vlastně v průběhu se ukazovalo, že některé části té stavby ani nikdo neumí udělat. Že investor začal hledat, začal hledat po republice řemeslníky nebo firmu, která by řekla, ano, my to uděláme, no on žádnou takovou nenašel. Mm. Bohužel se nezeptal toho architekta, když, když, to projektovali. Že. To se, vám, to se vám u té prefabrikované stavby nestane, ale musím říct, že teď, jak byly ty covidové roky a vlastně ty materiály extrémně naskakovaly na ceně, tak jsem zažil i prefabrikovanou dřevostavbu, kde se vlastně některé ty firmy dostaly do potíží, protože i ty jejich materiálové vstupy extrémně zdražily. A oni prostě nebyli schopni tu stavbu vlastně dodat za ty peníze, které garantovali. Takže potom vstoupili do jednání s investorem, s mým klientem a chtěli nějaké navýšení. Hmm. Nebylo to o desítky procent, byly to nějaké statisíce a samozřejmě to navýšení bylo významné. Hmm. Jak důležité je opravdu precizně připravit smlouvu? A co by v ní mělo za každou cenu být? Měla by se věnovat velká pozornost přípravě těch smluv a úplně od začátku už vlastně s tím projektantem. A ideální je vlastně už na začátku, pokud teda nestavíte ten prefabrikovaný dům, kde projektant a výrobce je tatá firma, tam není problém. Pokud teda stavíte nějaký ten dům na míru, tu roubenku nebo něco takového, tak byste si měli od začátku vytvořit tým, ve kterém je architekt, je tam technický dozor, který bude vlastně dozorovat ten průběh výstavby a bude nezávislý na tom architektově na stavební firmě. Je tam ideálně už nějaké rané fáze i ta stavební firma a všichni vlastně společně komunikují a vyjasňují si ty vztahy a vyjasňují si, kdo co dokáže garantovat. Ideálně by u toho měl být i advokát, který má zkušenosti se stavebnictvím, protože Oni jako na začátku toho procesu jsou všichni hrozně pozitivní, jo? tam vlastně není problém. Nebývá. A oni jsou schopni toho hodně slíbit, ale ve chvíli, kdy přijde ten advokát a řekne: Dobře, tak si uděláme zápis jednání, tak oni už to nechtějí úplně zapisovat, jo? Mm. ani poslat mailem. A když ten advokát dá ty sliby do smlouvy, tak už se jim to vůbec nechce podepisovat. Takže ono je dobré jako od začátku vlastně navrhovat smlouvu, mít velmi detailní. A pro toho investora je důležité vlastně do té smlouvy definovat ani ne tak ten proces, ale ten, ale ten cíl. Vlastně co chci mít já jako investor. No, chci mít nějaký dům, rodinný dům pro čtyři lidi, pro šest lidí, který bude sloužit nějak. Dneska lidé hodně cestují, tak je důležité do té smlouvy napsat, já tam třeba v tom domě půl roku nebudu. No, tak chci mít takové vybavení, takovou čističku odpadních vod, která tady tohle snese nebo která se dá snadno znova rozběhnout. To je spousta detailů, které ale zapotřebí vlastně na začátku říct a zasmluvnit, aby všichni zúčastnění projektem stavební firma Dozor tohle věděli a dokázali garantovat, že to takhle dopadne. Mm. Jo, a já většinou řeším ty případy, že řeším od začátku, tak si to domluvíme a pak ten průběh bývá hladký až na nějaké detaily. Když se tohle moc neřeší a všichni tak nějak jsou pozitivní, ale mlhaví, tak pak je to špatně. Pak jako nejpozději při té výstavbě narazíme, narazíme na tu velkou pracnost a už, už se to mele, už se hledá, jestli za to může ten architekt projekta nebo ta stavební firma nebo obecně trh, že materiály najednou nejsou, proč to nevěděla ta stavební firma, proč si je nekoupila na začátku výstavby a tak dále. Co dalšího v rámci toho legislativního procesu může být potenciálně rizikové a zmínil byste to? Může být velký problém s povolováním staveb. Tady jsme vlastně slyšeli nářky na povolování. U nás je opravdu povolování extrémně komplikované a zlouhavé. Je komplikované a zlouhavé, i když máte nekonfliktní stavbu, což asi většina rodinných domů může být nekonfliktních. Ale pokud navíc přijde nějaký konflikt, máte problém s obcí nebo se sousedem, který nechce, abyste stavěli, je zvyklý, že to má zelenou louku, na kterou se díval, Obec vás tam nechce, tak můžete mít velké problémy a to stavební povolení se odloží od let, o léta. Hmm. Jako národní expert Evropské komise pro právo životního prostředí nebo obecně i pro to životní prostředí jako takové, jednoznačně jsou pro vás dřevostavby um, tou udržitelnou cestou do budoucna, jak bydlet, jak stavět, jak žít, pokud chceme dům? Myslím si, že to je jedna z cest. Um... Ta vaše otázka je spíš technická. Já se do toho nechci moc pouštět, že nejsem technik, ale jsem právník. Myslím si, že to určitě je, je jedna z cest, protože dřevo může být lokální materiál je určitě z mnoha pohledů méně náročné na zpracování, takže proč ne? A ještě v tom samotném dřevě jako takovém, v tom jste taky v rámci třeba nějakých. Post už problematických sporů řešil to, že někomu se prostě nechtělo bydlet ve dřevě, ale zjistil to až ve chvíli, kdy si koupil dřevostavbu. A že to, tohle byl vlastně problém. To se taky může stát a stává se to, protože lidé dneska už nemají takový kontakt s přírodou a s přírodními materiály. Jsou zvyklí bydlet v bytech, často v panelovém domě, není na tom vůbec nic špatně, to je normální, kvalitní bydlení. Ale jsou vlastně zvyklí na to, že to bydlení se nemění, jo? že vlastně všechno je pořád stejné, ty zdí nepracují, ty povrchy jsou pořád stejné, ale ve chvíli, kdy bydlí v dřevostavbě, hlavně takové ty jako typu roubenka, jo? prostě masivní dřevo a tak dále, tak to dřevo pracuje Patři. pořád, že ono samozřejmě nasává vlhkost, pak ji zase pouští, hmm. ty nové masivní dřevostavby, oni ty první roky opravdu jako se hodně mění, hodně sedají a pro někoho to může být překvapivé, šokující, velmi nepříjemné. Že vznikají tam velké výsušné praskliny, když se to nepodaří uhlídat, tak tam vznikají jako různé mezery, kterými táhne a tak dále. Musí se to nějak dotěsňovat. Je to opravdu jako docela velké umění tu stavbu vyladit, aby nakonec byla ke spokojenosti všech. Ale pokud jsem ten člověk, který má, který miluje tu kontrolu a chce mm. vidět ten rovný, neměný povrch, mm. tak by asi neměl jít úplně do masivního dřeva, protože to je jako takový velmi organický, velmi proměnlivý povrch s těmi prasklinami a suky. A to je pro lidi, kteří si myslí, že tohle je krásné. Děkuji vám za řadu praktických rad. Mějte se dobře. <laughs> děkuji vám. A děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště.